Strana 49, cvičení 1, přečteme si zadání. Zapište smíšeným číslem. Tak jo, dívám se na zlomek 6 čtvrtin. A já vím, že když čitatel je větší jak jmenovatel, tak je to větší jak 1, a já to tedy můžu zapsat smíšeným číslem. No ale jak? vydělím čitatel jmenovatelem 6 děleno 4 rovná se 1 a 2 je zbytek a 2 čtvrtiny. 1 a 2 čtvrtiny rovná se 6 čtvrtin. 19 desetin. 19 děleno 10 1 zbytek 9, takže 9 desetin mě zbude. 7 pětin, tak jak to bude, vy už to víte jedna a zbytek dvě. Dvě pětiny. Osm šestin. Osm děleno šesti. Jedna a dvě šestiny. 9 čtvrtin, pozor, 9 děleno 4, mi to už je 2 a ještě jedna čtvrtina mi zůstala. Já si myslím, že v tuhle chvíli už jste pochopili, tak abychom se o tom přesvědčili, tak si zbytek cvičení udělejte sami, na chvíli si přerušte video a dopočítejte. Tak se do toho puste. Tak bez vá, už jste to vypočítali, tak se podíváme na řešení. Nejdřív zkontrolujeme to moje. Ano, ano, ano a ono. A teďka vy. 12 pětin, to je 2 a 2 pětiny. 19 šestin, to je 3 a 1 šestina. 83 devítin. 83 děleno 9 je 9 a ještě 2 devítiny mě zbudou. 78 sedmnáctin, no tak to bylo i možná na písemné dělení, takže to je 4 a 10 sedmnáctin. Bezvadný. Takže jsme dokázali si teďka připomenout, jak zlomek, který je větší než 1, můžeme zapsat pomocí smíšeného čísla.